Jedeme odtít na koníčku, šuši štěnkat pod kovičku, šuši štěnkat pod kovičku. Na svatého Martina bývá bílá peřina. Na svatého Martina koužívá se škomína. Pod kovičky pěkně zvoní, po nebi se vločky honí, po nebi se vločky honí. Na svatého Martina nejlíp husa zaspívá. Na svatého Martina pláče husí hlodina. Louky podle vše je bílé, do Vánoc už jenom chvíle, do Vánoc už jenom chvíle.